Hezký nedělní večer, vážení diváci. Eh, VIP svět. Poslední premiérový pořad se mnou dneska. A já tady okomentuju pár věcí. Konečně jsme za sebou měli eh, takový trochu eh, VIP víkend. Jo. V pátek večer byla premiéra, nebo znovu obnovená premiéra bídníků v divadle Fandy Janečka. No, eh, teda jedna věc na tom byla, bylo tam plno a bylo, je to pěkný představení to, jo. ale jedna věc byla jako divná, že on použil ty kostýmy, které jsou 20 let starý, jo, a sojky mi donesly, že to zrovna nevoní, jo. Že přece jenom 20 let starý kostýmy, které asi trochu nějak oprášili a tak, nebo trochu poopravili, nejsou nic jako příjemného, že prý to nebylo ono, ale sklidilo to úspěch, fanda je radost, tak dobrý. Pak jsme měli československý ples, ten byl včera, že byly krásné roby a všichni byli bestarostní a šťastní. A já jsem nebyl ani na bídníkách, ani na československém plese, protože takhle, Kdyby mě, my spolu vedeme různý soudy a takový s Fandou Janečkem, kdy, kdybych já tam přišel, tak asi podle mě, mě ochranka asi vyvede ven. Takže to jsem jako nemohl. Na Československý ples mě pozvali, ale na Český ples uh, mě pozvali. Tak to je dobrý, tak uvidíte příští týden, uh, s kým půjdu na Český ples. Po čísle jedna. Uh, komentář číslo dva. Množí se nám takový nešvar. A jsou to internetový podvody, jo. A to je jako reálný příklad toho, jak může fungovat umělá inteligence. Na ty internetové podvody jsou jako použitý tváře i hlas mnoha celebrit. Jo. Mně se to taky týkalo. Já jsem někde uh, na Facebooku doporučoval investice kamsi do něčeho. Do nějaké na, na, na kryptomě nebo uh, ně, byl, byl tam můj hlas a byla tam moje fotografie u odkazu na nějaký webovou stránku. Uh, to jsem nebyl já. <laughs> já, si, tím nemám vůbec nic společného. A tohle se teď děje jako, jako, geometrickou řadou. Posledním případem byla třeba Jitka Čvančarová, Leo Šmáreš a další a další a další. Potíž je v tom, že ono už se to opravdu těžko rozeznává. Jo. Protože ta, to, že někdo ukradne jakoby vaší fotografii jo, a něco si k ní připíše, to není složitý, to je jednoduchý. Že jo. Uh, to se dělalo vždycky při různých podvodech investičních a tak, že to, tento produkt doporučuje tahle ta známá herečka, ona to nebyla pravda, ale jak si to máte ověřit, jo, to ne, nevíte. Ne, ne, nemůžete zavolat i se Čvančerový říct, i tuž, jak to je, jo. Akorát ona ta umělá inteligence už umí jako použít váš hlas. Takže to v době jako vlastně video obsahu a podcastu a to, když jsme zvyklí poslouchat věci z internetu, uh, tak, tak, už to je jako, Těžko odhalitelný, takže důvěřivější lidi slyší hlas Jitky Čvančarový, jak něco doporučuje, nebo janomíra Soukupa, jak něco doporučuje. A tak tomu jako věří, protože je to jejich hlas, je. To je pravda, akorát to udělá ta umělá inteligence. Oni, on, oni prostě nějakého softwaru namluvějí, nebo vemu tady zvuk z televize, to tam jako dájí a ta in, umělá inteligence si s tím prostě poradí a už se to těžko odhaluje, že jo? A takováhle je budoucnost. Tak prosím vás, až vám Jaromír Soukup bude něco doporučovat, tomu je věřte, protože já nikomu nic nedoporučuji, vím to, aby abyste si třeba koupili časopis sedmička nebo, nebo tak, ale určitě vám nebudu doporučovat eh, investování do nějakých kry, kryptoburs nebo kryptoměn nebo něco podobného. Takhle, a jestli to udělám, tak to udělám tady v televizi Barandov a ne na Facebooku s divným odkazem na divnou eh, webovou stránku. A teď jedna věc, takový komentář. Hanna Gregorová, manželka Radka Brzobohatého, vynikajícího česka, čes, českého herce, a maminka Ondřeje Gregor Brzobohatého se rozhodla přijmout pozvánku do stardance, ale slovenský verze stardance. Oni tomu tam říkají let's dance, ale je to v podstatě úplně to samé, je to ta, tancování celebrit. Potíže v tom, že je 1,70, což je na... Jako, soupeření s, nebo tanec s profesionálním tanečníkem uh, a soupeření s, mnohdy o generaci mladšími uh, tanečníky nebo kolegy uh, poměrně dost velký nebo vysoký věk. A já jsem zvědavý, jak se na, s tím Slováci po poperou, respektive ta porota. Já jsem tady to český stáden zkritizoval z toho, že tahle soutěž v Česku není pro starý, jo. já jsem si z toho dělal legraci, protože oni ti čeští porodci, ta paní Drexler, Genser a ten pan Chlopčík, jako byli hroz, hrozný, jo. Třeba Davidu Prachařovi vyčítali, že nemá dostatek dynamiky a není v tom ta energie a, a ty skoky nejsou dostatečně skokanský a podobně, akorát Davidu Prachařovi bylo prostě 64 a 6, srovnávali s 30 letýma lidma a ještě profesionálníma sportovcema, což prostě ve 460 už máte ty fyzické možnosti jako prostě menší, jo, než 30 letý profesionální sportovec. To prostě tak je. Ten věk nezastavíte. A oni v tomhle byli úplně nemilosrdní a prostě odstranili jako na začátku, už na začátku Ivanu Chílkovou a Davida Prachaře a tak, protože na jejich poměry neměli dostatek energie, která měla z toho stříkat, z toho tance a, a takový. No a Slováci tam dali Hanu Gregorovou, který je 1,70. Tak hele, tak teď uvidíme, jak budou tolerantní. Jo. Kdo je tolerantnější? Jo, protože v Česku by Hanna Gregorová vyfičila v prvním kole. Uvidíme, kam dotancuje na Slovensku. Vychodem, ona se proslavila svými vztahy v jednom dobrém, v tom druhém jako v horším. Jo. Uh, Samozřejmě byla manželkou Radka Brzobohatého, obdivovaného a milovaného českého herce, to znamená, jsme ji měli rádi. Radek Brzobohatý odešel a ona si začala vztah s Ondřejem Koptíkem, který je hodně mladší, ale o to nejde, a tohle nemám moc rád. Jo. To je třeba typický stereotyp, který nemám rád. A když je chlap, nejde tomu 50 a nejde si 30-letou ženu, tak je jako za kabrňáka, jo, že... Jako zvládne o 20 let mladší ženu. Jo. Když je žena, který je 50 a, a má 30-letého partnera, tak si lidi říkají, ho, oh, není ona nějaká divná. A proč? Jo? A proč? Co, co je v tom jako za rozdíl? Že? Co, co, co je to jako za rozdíl? A to, tohle samozřejmě potkalo. Hanu Gregorovou, když má, nebo když si začala vztah s mladším Ondřejem Koptíkem. Tohle bych jí opravdu nevyčítal. Mně jenom přišlo nechutný, jak on, když se nějak rozešli, měl nějakou krizi, tak jak on zveřejňoval takové jako podrobnosti sexuální povahy z jejich života, psali nějaký otevřený dopisy a bylo to takový jako nechutný. Ona mu to odpustila a tvoří spolu poměrně stabilní pár do dneška. Takže pro mě není jako divný, že on je mladší a ona je prostě starší. To fakt není téma. Jo, pro mě tohle nemám rád. Mě jenom překvapuje, že mu to odpustila. Jo. Já si představu, že bych něco takového udělal ze všech mých partnerek. Jo. Co, co by mě jako udělali? Jo. Určitě by mě to teda neodpustili. Mnoho z nich, nebo mnoho já jsem se neměl tolik partnerek, některé z nich by mě udělali daleko něco horšího ještě. Tak a narozeniny a výročí. Dnešní rubrika. Dneska slaví narozeniny Pavlína Němcová. Slavná česká modelka a teď taková osobnější věc. Naše maminky, moje maminka a její maminka byly nejlepší kamarádky celoživotní. Takže my se s Pavlínou známe opravdu od malička. Ona je o trochu mladší, než jsem já. Známe se od malička, vlastně jsme spolu de facto jako vyrůstali, takže se známe, známe opravdu dlouho. Ona odešla do Paříže ještě před maturitou a byla tam tehdy s Evou Hercigovou. A to byla ta generace těch top modelek, které, které se slávou, nebo jejich sláva se hvězd dotýkala. Doba Naomi Campbell, Pavlíny Němcové, Evy Hercigové a tak. Nevím, jestli dneska ty modelky jsou takto žádané nebo tak obdivované a tak obletované jako tehdy, ale Pavlína Němcová je jedna z žen, po které toužilo miliony mužů. Ale ona na své soukromí je velmi opatrná, samozřejmě veřejně. my se známe opravdu dobře, to znamená, já neřeknu nic, co ona by neřekla už někde jinde. Ona nade vše miluje svého syna Alana, který žije v Praze a je to šikovný mladý muž, který vystudoval, který vystudoval práva. Měla komplikovaný vztah, protože ho měla v poměrně nízkém věku s francouzským občanem, který, nebo manželem, který byl francouz, takhle. A samozřejmě soudy o výchovu a výživu dětí jí vyčerpali hodně a navíc nebyla francouzská. Ale salene má, má krásný vztah, to je jako pravda. To, ona je jako noblesní dáma a má s ním krásný vztah. A dodnes předvádí, je žádanou modelkou, stále někde cestuje, tak dneska slaví narozeniny. Tak přiznávám se, že jsem jí napsal jsem Všechno nejlepší, Pavlíno.